Krásná herečka Scarlett Johansson, 36, je podle zdrojů Page Six těhotná. Představitelka Black Widow se loni vdala za komika Colina Josta, ten se otcem stane poprvé, zatímco Scarlett už je maminkou 6leté Rose. Scarlett bude rodit brzy, s Colinem jsou nadšení, sdělil zdroj. Hvězdný pár se k věci však zatím nevyjádřil. O hereččině těhotenství se začalo spekulovat minulý měsíc, když vynechala několik společenských událostí v rámci promování Marvelovky Black Widow. Nedávala moc rozhovorů ani se neúčastnila akcí, což mnohé překvapilo, vzhledem k tomu, že je hlavní hvězdou i producentkou filmu, dodal zdroj. Johansson si poměrně střeží své soukromí. S Jostem je spojována od roku 2017, ale také trvalo, než vztah potvrdili. Jost je hereččiným třetím manželem, v minulosti byla vdaná za novináře Roména Dauriaka, s nímž má dceru a herce Ryana Reynoldse.